Díky bohu, že tady sedm z osmi radarů, ten osmý by měl dorazit příští měsíc. Jeden je připojený plně a ostatní se postupně připojí. Takže jsou tam porodní bolesti, tak jako s jakoukoliv novou technologií, ale jsme strašně rádi, že i s těma zpožděníma a porodníma bolestma tady ty radary máme a můžeme je postupně připojovat, protože skutečně jsou technologickým skokem pro armádu. Vždy musíte na dodavatele nějakým způsobem tlačit, zvlášť do takhle komplexních projektů, jako je zavádění tohoto systému. A samozřejmě těch jednání byla celá řada, paní ministryně také tlačila na dodavatele, aby se to pohlo, protože samozřejmě je to bez kluzu, což je nepříjemné, protože ty dosluhující radary už jsou prakticky dosloužené.